kletek na svobodě. Je čas dobít zemi! Alfo, Rita uniká. Potřebujeme okamžitě nějaké srážce vesmíru. TV Max uvádí americký seriál Strážci vesmíru. V hlavních rolích v českém znění Michal Jagelka, Tereza Duchková, Petr Burian, Hana Krtičková, Saša Rašilov a Josef Carda. Ostrov iluzí, část druhá. Ty ale mizíš. Ať tě Rita nedostane, bojuj! Ale já se snažím. Funguje to, jak jsem plánovala. Zek ztratil sebe důvěru a rozplývá se ve vzduchu. Přikročí kvázi dvě, že jo? Výtečně, Goldare, ano, přesně takhle má máléčka fungovat. S Bohem ztráčí vesmíru. Tvoje molekulární integrita kolísá v inverzním poměru k úrovni tvého sebevědomí. Co? Čím víc o sobě Zek pochybuje, tím víc ho ubývá. Vydrž, brácho! Boj s Ritou je věc hrozná, jen bahňák plán její pozná. Začíná slábnout. Už nemůžu. Nedokážu porazit kouzlo. Kdybychom se mohli spojit se Zordonem. Jo, ale komunikátory jsou pryč. Hele, co ten malej prcek, co jsme viděli? Říkal, že zná Rytin plán. Jak se jmenoval? Mažňák? Kvašňák? Bahňák. Stačí zavolat jméno mé a hned na místě se sejdeme. Jde o mého přítele. Díky Rytě a jejím kouzlům mizí. Nejste přátelé Ryty? To je zná, tak můžu vás tady uvítat. Abyste se vyhnuli chycení, chce to pozitivní myšlení. Je skutečný? Pokud je faktorem nedostatek sebedůvěry, mohlo by to vyjít. Jasně, zkus to, Zeku. Dobře, snad to zabere. Tak jo. No tak, Zeku, mysli pozitivně. Vzpomínám si na jeden moc tvrdý boj. Hele, zabírá to. Vydrž, Zeku, vracíš se nám. Myslel jsem, že nevyhraju. Ten hnusný rytíř byl tvrdý, ale vydržel jsem a porazil ho. Porazil! Jsem tu. Hele, díky. Díky za povzbuzování. Je mi ctí a vítej zpět. Ale klíčem byl tvůj vnitřní svět. Jo, možná, ale... pořád tu vězíme. Takže Zek unikl. No ti ostatní nebudou mít takové štěstí. Hou, a pak se konečně stanete pozemskou panovnicí. Královnou. Ticho, prosím. Jú. Když nemají svoje drahocené silomince, je to jen otázka času. Alfo, musíme obnovit kontakt se strážci vesmíru. Nechápu to. Zdá se, že tu všechno funguje, ale stejně nás neslyší. Rytin ostrov iluzí odráží naše pokusy o komunikaci. Smeš se dál! Ano, Zordone, možná bych mohla zesílit signál, pokud bych přeměřovala mikroměnící transportér hlavního počítače. Co se stalo? Zřejmě jsem zkratovala a vyhodila jsem kvazitronovou pojistku počítače. Honem, zkus to přemostit. Jo. Honem, Alfo, je naprosto nutné, abychom se spojili se strážci. Slyšíš to, počítači? Musíš pracovat. Musíš mi pomoct zachránit naše lidské přátelé. Když nenajdeme silomince, nemáme žádnou šanci. Možná by věděl Bahňák, kde jsou. Svou technikou všude jsem známý, ale ty vaše mince si musíte najít sami.
Cože sami? A kde máme začít? Už jsme prohledali polovinu ostrova. Výpočty naznačují z 98% pravděpodobnosti, že mince jsou tamtím směrem. Fajn, jdeme. Ano, jen začněte. Iluzi, která zmáte tu vaši Kimberly. Ne, to ne. To snad není možné. Oh, příteli můj dobrý, však cítím, jaké slesní stvoření bez moci, kteréž potřebuje naší pomoci. Pravdu díš, pane znejmilejší. Jest to nádherný exemplář Tortolus Chelony. Musím jí kvačit ku pomoci, a to spěchem velkým. Právě naopak, můj ctěný pane. Ani v nejtroufalejších snech bych si nedovolil obtěžovat vás. Dovolíte? Skal... A Bulk? Andělci? O čem to mluvíš? Nikdo tam není. Jseš v pořádku? Já nevím. Spojímeš své síly v dobročinném činu, pane můj. Spojímeš, tudy. Přítelkyně drahá, cestu ti ukáže. Jestli Rita dokáže, aby se tak chovali, tak to už dokáže cokoliv. Demolekularizuje se. Váhňáku honem, pomoz prosím Kimberly. Ropucha tě vytěsí až do morku kostí, ale ty drž svůj směr s velikou pevností. O páni, nejde tu přece o ropuchu. Ta byla až moc nechutná. Nevím, jestli se na to chci pamatovat. Musíš. Kimberly, zkus to. Když musím. Byla veliká a odporná. Ale já byla jediná, jehož zbraní mohla zničit. Takže jsem udělala, co jsem musela. Jo, to je ono. Porazila si tu iluzi. Díky. Formelini. Jsou všude. Ale ne, teď v tom lítá Tommy. Spojili jste se na mě? Ne. Bráko, co to děláš? Tommy, co je to s tebou? Co se děje? Tommy, to jsme my. No tak, přestaň bláznit. Jsou jich mraky. Tommy, to jsme my. Co je ti, Tommy? Fantazíruje. Klídek, brácho. No tak, Tommy, to jsme my. Sejmu vás všechny. Jak to vypadá s tvými opravami, Alfo? S radostí můžu hlásit, Zordone, že jsem hotová a všechny jsme vypomohli. Zdá se, že náš příteliček Tommy ztratil veškerou důvěru ve své přátele. A zanedlouho má královno ztratí strážci úplně všechno. Nenechám je, aby mě dostali. Tommy, to jsme my. Jejich moc nemůžu vyhrát. Ale ne, koukněte. Mizí, pomoz nám, bahňáku. Nedovol Rytě, ať zavede tě na cestí. Se silnými myšlenkami se ti poštěstí. Jo. Jasně. Musím být silný. Byl jsem na ně sám. Vydrž, Tommy! Prosím, Tommy, neopouštěj nás. Věděl jsem, že na to mám. Dokázal jsem to. Jo! Jo. Bezva, Tommy. Prokletý Tommy! A teď se uvidí, kdo zvítězí, až spustím útok! Zmizte, Billy a Trini! Jak loňské listí, ale rychle! Ne, vážně. Bylo to, jako by na mě útočili formelíni. Ale vůbec jsem se nebál.
jenom... Triny, jsi v pořádku? Obávám se, že jsem u Rity další na řadě. To jenom chce, abys na něco myslela. Triny, ty začínáš průhlednět. Ne. Ne! Billy! Billy, jsi moc vysoko! Billy, jsi vysoko! Billy, jsi moc vysoko! To je Rytina iluze. Honem, mysli pozitivně. Jo, vzpomeň si, co říkal Baňák. Triny musí výšek dobývat, přestože z nich má převeliký strach. Tak, mé dítě, snaž se teď překonat Rytin iluzorní svět. No, pojď! To je ono, Triny. Billy? Nevím. Ani všechny moje vědecké znalosti nás z toho nedostanou. Zklamal jsem. Ne, Billy. To není tvoje vina. Nedovolo, aby tě dostal. Bahňáku! Rita jde po Billy. Cítím boj v říši snů a stvůr. Billy bojuje s královnou z nočních můr. Jo. Pamatuju se na ten boj. Držela mě jako v kleštích. Nakonec jsem použil dostatečnou páku, abych ji porazil. Jo, paráda. Bezva, Billy. Mor fenomenální. Zdá se, že jsem se kompletně rekonstituoval. Bezva. A teď snad dokážeme najít svoje silomince a vypadnout. Kdybys byl opravdový vůdce, Jace, byl bys dávno své přátele zachránil. No jo. Jace, vůdče strážců, nechť na tebe má kouzla zapůsobí ze všech nejvíc. Má pravdu. Měl jsem najít cestu. Neposlouchej, Jace. Snaží se jen, abys o sobě pochyboval. Ne, měl jsem něco udělat. Bahňáku, honem, potřebujem pomoc. Achich, o ujezde, ošklivá magie panuje. Mizíš, Jace. My taky mizíme. Oh, pomoc, Jace. Jace, pomoc. Ne, jsou pryč. Všichni na mě spoléhali a já zklamal. Nevidí nás, co? A proto taky mizí, že jo? Hluboko v srdci svou sílu znáš. Vyhrát můžeš, jen se snaž. Jo. To budu. Mám na to. Nevyhrála si, Rito! Vzpomínám si, jak jsem bojoval s králem Sfingou. Chvíli to vypadalo zle, ale nevzdal jsem se. Jsem zpátky! To snad není možné! Oni ty iluze porazili! Hele, naše komunikátory. A taky naše silomince. Mohli jsme je mít celou dobu. Jo. Každý jsme měli moc zlomit Rytino kouzlo. A stačilo nám jen trochu sebedůvěry. Jo, jasně. A hlupáci, všechno si musím dělat sama. Musíme sebou hodit. Balkujeme. Dračí zord! Nastoro! Pterodaktyl! Triceratops! Šablozubý tygr! Tyrannosaurus! Hahahaha!
pryč z ostrova! Vezva, jdeme na ně! Jo! Síla dračího Megazordu! Eudido, útok! Dračí Megazord, pal! Strážci, plný výkon! Kare, řada je na tobě! Voláme sílu Tetanu a Ultrazordu! A teď je dorazíme! Ty už jsi skončil, kamaráde! Zaměřit a pál všemi zbraněmi! Ale ne, Lokar nám utekl! Dostaneme ho příště! To byl další pokus Vulkáskala. A teď je tu Zek. Zeku, teď ty. Běž tam a rozbal to. Vítězství máš zaručený. Já nevím, něco mi nesedí. Ale no tak, seš nejlepší. No, přece si nepřestáváš věřit. Jo, po tom, co jsme zažili. Běž tam a zmátni to. No tak, Zeku, běž. Jo. No jdi. Skvěle, Zeku. To je stylová hudba. No jo, kdo je ten DJ? Hele, kluci, to je mašňák. Mašňák. Jo! A vítězem je... Zek! Jo! Paráda! Skvělý! Dobrý Zek! Skvělý! Skvělý! Fajn! Tak frčíme!